Takže vás všechny zveme na tradiční pouť Hluboká nad Vltavou 2016. Máme letos. Jdeme, kluci, holky, jdeme. Už je to tady. Atrakce Breakdance, horská dráha. Je počasí hlásí hezký, začínáme už točit dneska, 20. Je to i v sobotu, 21, neděle 22, v neděli končíme v 8 hodin. Takže všechny návštěvníky zveme, komu to vyjde, hlásí se krásný počasí, má být 27 stupňů, takže všechny zveme na hlubockou pout a přijďte si to krám užít. Luna Park, Holy Wildland.